Petr Romantik Ember měl v rukou 86 liber šterlinků, obnos jistě úctyhodný. Měl pozvání, aby přišel na čaj o páté hodině odpolední k Sinty Satnové. Zamýšlel odevzdati peníze jí, aby je doručila svému bratru, ale rozmysliv se rozhodl, že vrátí mladému muži, co prohrál, raději anonymně vždyť usuzoval na výši jeho strát jenom přibližným odhadem. Ember měl příjemný pokoj v Bloomsbury, pohodlnou lenošku, dlouhý, tenký, jemný doutník a zajímavou knihu a byl úplně šťasten. Jeho nohy ležely na stolici, hodiny na stěně tikaly, ne nemelodicky. Byla to situace, která zve k dumání, ke snění za bílého dne a ke dřímotě. Jeho duševní nálada mohla vyvolat závist u mnohého, mnohem zasloužilejšího a užitečnějšího člena lidské společnosti, neboť to byla nálada dokonalé spokojenosti, duševního klidu a citové libosti. Někdo zaklepal na dveře a Embr vyzval klepajícího ke vstupu. Čistě upravená služka vešla s podnosem, na němž ležela vizitka. Embr ji nedbale přijal. Pan George Whitey četl. Vpuste jej. Bělásek byl velmi pěkně oblečen. Od jeho lesklého hedvábného cylindru po zářící lakové střevíce byl dokonale takovým, jakým má být gentleman co do vzhledu. Usmál se na Embra, postavil cylindr pečlivě na stůl a svlékl své žluté rukavice. Embr, drže vizitku pečlivě za růžek, hleděl na svého hosta s výrazem blahoskloné přívětivosti. Když se dveře zavřely, ptal se stejně vlídně. A mohu pro vás učinit drahý pane Whitey? Whitey usedl, pečlivě rozepěl knoflík svého šosatého kabátu a povytáhl rukávy. Jmenujete se Embr? Jeho hlas byl velmi vysokého tónu, téměř pištivě pronikavý. Ember přikývl. Věc je ta, starý brachu, řekl host s lehkou a pohodlnou důvěrností. Lamber si přeje dohody, dorozumění. A co... hm... A kdo je Lambert? ptal se nevinný Ember. Nuže, podívejte se, drahý hochu. Whitey se předklonil a poklepal Embrovi na koleno. Buďme dokonale upřímní a navýší situace. Našli jsme vše o vás, jste starý ptáček, nejste ani tři dny z věznice, mám pravdu? Zaklonil se a opřel o opěradlo židle s vítěznou tváří muže, jenž odhalil a sdělil velmi dobře střežené tajemství. Do černého, řekl Embr klidně. Přejete si doutník nebo kousek zákusku? Teď tedy vás známe. Vidíte to, že? Vyšťourali jsme vás až do podpadků. Nehněváme se na vás. Nezlobíme. Docela nic ne. Dokonce ne, opravil Embr. Nuže? Toto je naše stanovisko. Bělásek se nakláněl a kreslil plán Embrovi akce ukazovákem pravice po levé dlaní. Přišel jste ke svišťům, prorazil jste si cestu až nahoru, velmi obratně, opravdu, velmi obratně. I Lambert to uznává, zavřeli jsme nad tím oči, chceme jít dále a zavřeme oči i nad těmi penězi. Ustal významně a usmál se výmluvně. I nad těmi penězi, opakoval a Embr zdvihl obočí. Penězi? řekl. Můj hoste, nedaří se mi dostat se na kloup vašim hlubokým náznakům. Penězi, řekl Bělásek pomalu a důrazně. Bylo bezmála sto liber jenom na Lamberově stole. Nemluvě ani o ostatních stolech. Byli tam, když jste přišel. Byli pryč, když jste odešel. Embrův úsměv byl úsměvem anděla odpuštění. Mohl bych vám snad naznačit, řekl v lídně, že jsem nebyl jediným špatným charakterem, jenž byl přítomen? Ať jakkoliv nezáleží na tom, peníze patří k tomu, pokračoval Bělásek. Lamber vás nechce stíhati. Ember se velmi zdvořile zasmál, velmi pobaven. Nechce vás stíhati. Vše, co od vás chce, jest, abyste nechal na pokoji mladého satna. Lambert povídá, že vůbec nejde o to, aby byly ze satna vyždímány peníze. Je to něco většího, od jde. Lamber povídá, Och, k čertu s Lamberem, řekl Ember konečně dopálen. Utopte Lambera, milý bělásku. Mluví jako kapitán 40 Petrovských. Vraťte se k svému pánu, můj drahý služebný duchu, a řekněte mladému Alibabovi, že Embr není zrovna v náladě, aby se domlouval o nějaké dohodě. Bělásek vyskočil na nohy. Jeho tvář podivuhodně zbledla. Jeho oči se přimhouřily, až je bylo sotva vidět, a ruce sebou nervózně škubaly. Och, vy, vy to víte? Víte to? zakoktal. Já jsem Lamberovi říkal, že to asi víte. To je tedy vaše hra? Dobrá, dejte si pozor. Bělásek hrozil prstem udivenému mladému muži v lenošce. Dejte si pozor, Embre, 40 Petrovských a Alibaba? Ech, tak to vy o tom tedy víte. Kdo vám to řekl? Já jsem Lamberovi říkal, že jste tak zrovna z těch ptáků, abyste mohl přijít na tenhle zob. Byl velmi vzrušen a Embr, mlčenlivý a bdělý, otočil se v lenožce, aby na ně lépe viděl. Hlídá je každé jeho hnutí. Bělásek vzal svůj klobouk, uhladil ho mechanicky rukávem kabátu a jeho rty se pohybovaly, jako by mluvil sám k sobě. Obešel okolo stolu, jenž stál uprostřed pokoje a mířil ke dveřím. Tam na několik vteřin stanul, rozmýšleje poslední projev. Mohu vám říci jenom jedinou věc, řekl konečně. A to je toto. Chcete-li výjít z téhle záležitosti živ, spojte se s Lambérem. Rozdělí se poctivě. Dostanete-li tu mapu do rukou, donestají ji Lambearovi. Pro vás nemá nejmenší ceny bez toho kompasu. A Lambert jej má. A Lambert praví. Ven, řekl Ember krátce a Bělásek vyšel rychle a zapráskl za sebou dveře. Embr přistoupil k oknu a z ukrytu záclony hleděl dolů na ulici. Dole čekalo taxi a bělá se k doň vstoupil. Bez rozkazu řidiči, všiml si Embr, Jede domů dle úmluvy předem. Zazvonil na zvonek na stole a hezká služka vešla. Komorná naše milá, řekl hledě na ní s náramně souhlasným úsměvem. Přejeme si svůj účet. Nikoli nehleďte kolem, zmeď tady jenom jeden. Říkáme-li my, promlouváme po způsobu redaktorů a králů. A zároveň rozkažte našim botám, aby zbalili náš majetek do zavazadel, neboť my odcházíme. Děvče se usmálo. Nezůstal jste u nás dlouho, řekla. Králův posel, řekl Embr vážně. Nikdy nezůstane příliš dlouho na jediném místě neustále ve službě, čeká je na zavolání bezohledného veličenstva, nesa den ze dne těžké břímně státní zodpovědnosti a nebezpečí. Mercurius diplomacie je skutečným stěhovavým kočovníkem společnosti. Měl hrozně rád komedii imponování a teď chodil pokojem se svěšenou hlavou, s rukama sepjatýma za sebou, aby pobavil Bloomsberryskou komornou. Jednu noc v Londýně, noc na to v Paříži. Noci poté v křížku z Albánie. Rozhodnut prodati svůj život co nejdráže. A pak zase plovaje po rozvodněných vlnách Dunaje. Své depeše v zubech. Kule hvízdají a rozrážejí temné vody okolo něho. Pánečku, vydechlo udivené děvče. Vy ale máte časy. Mám, přiznával Embre. Přineste mi účet, děvče. Vrátila se s účtem. Embr zaplatil, dalí královské spropitné a dal jí hubičku pro štěstí. Bylať na slunější straně pětadvacítky. Jeho malý kufřík byl připraven a autodrožka zavolána. Stál jednou nohou na kaučukovém krytu stupátka v hlubokém zamyšlení a pak se obrátil k čekající dívce. Kdyby sem přišel muž nevábivého zevnějšku s bělavým vlasem a vousem, bledé líce, s pletí, která vypadá spíše, jako by to byl spíše obílený hrob, nežli smutná lilie, krátce, kdyby přišel chlapík, který přišel před hodinou, řekněte mu, že jsem odešel. Ano, pane, řekla trochu zaražena. Řekněte mu, že jsem byl povolán pryč, do Teheránu. Ano, pane za diplomatickým poselstvím dodal se spokojeným úsměvem Ano pane vstoupil do vozu a zavřel za sebou dveře Poslíček chlapec s košem na rameni stál omámeně uprostřed chodníku naslouchaje s otevřenými ústy Myslím, že se vrátím pokračoval Ember se zamyšleně svěšenou hlavou V srpnu nebo v září 1943 Budete si to pamatovat? Ano, pane, řeklo děvče zřejmě pod dojmem impozantních vzdělení A Ember s úsměvem a vlídným pokynem obrátil se k řidiči. Domů, řekl. Prosím, pane? Ach, ano, Borough High Street, opravil se Ember a vůz sebou trhl vpřed. Jel k východu, přejel řeku po londýnském mostě a propustil taxi u kostela svatého Jiří. V ruce s malým koženým kufříkem obsahujícím jeho zásobní šatstvo a prádlo šel rychle širokou ulicí, až přišel k úzké uličce, proťaté uličkou ještě užší a nepěknější. Obrátil se ostře vlevo a jdá jako člověk, jenž dobře zná svoji cestu, přišel k nejšpinavějšímu ze špinavých domků v této nešťastné ulici. Číslo 19 v Redkau dvůr u Červené krávy. Nebylo místem nijak vábivým. V domovních vratech byla vyražena jedna dveřní výplň. Vchod i chodba byla úzká a špinavá a točité rozbité schodiště vedlo křivolace k horním poschodím. Dům byl pln neustálého hluku pronikavých hlasů, hlasů vadících se a hádajících žen a vřeštících dětí. V noci zaléhal do tohoto Babylonu hlubší tón. Mnoho bručivých, drsně mluvících mužů hovořilo. A někdy tyto mužské hlasy zlobně křičely a byly provázeny zvuky ran a ženským jekem. A malý hlouček nepořádných lidí, dychtících po krvavých podrobnostech, sromáždil se u dveří čísla 19. Ember vystoupil bera dva schody na jednou a hvízda je si vesele. Uprostřed druhého oddílu schodů byl nucen zastaviti, protože dvě docela malá děcka si hrála nebezpečně na příkrých schodech, nezměkčovaných žádným kobercem. Embr položil kufřík, vzal obě děcka a postavil je na bezpečnější půdu chodby. Postál chvilku, aby k ním promluvil a pokračoval ve stoupání. V nejvyšším poschodí šel ke dveřím v chodbě a zaklepal, Nikdo neodpověděl a Ember zaklepal znovu. Vstupte, ozval se tvrdý hlas a Ember vešel. Pokoj byl mnohem lépe zařízen, nežli mohl cizinec očekávati. Byl to obývací pokoj a neočekávané dveře vedly do menšího pokoje sousedního. Podlaha byla vydrhnuta do běla a prostředek pokoje byl pokryt malým, vesele zabarveným čistým kobercem a malý stůl se soustruhovanými nohami ukazoval leskle hlazenou desku. Na stěnách bylo několik obrazů, starých to a nemoderních tisků, představujících mytologické události. v návrat byl nápis pod jedním, Perseus a Gorgo pod druhým. A ovšem nezbytně třetím byl upoutaný Prometeus. Zpěv tuctu ptáků zazněl do embrových uší, když tiše za sebou zavíral dveře. Jejich klece byly umístěny ve dvou svislých řadách po obou stranách okna, jež bylo dole pokryto záhonem, utvořeným z květináčů červených pelargoní. Ve vincorské lenožce u stolu seděl muž středních let. Byl holohlavý a jeho knír i licou si po stranách tváří byly ohnivě rudy, a ač bylo jeho obočí hunaté a oči hleděly přísně, přeci jen celé jeho vzezření působilo dojmem svrchované dobrosrdečnosti. Jeho zaměstnání bylo podivuhodné. Šilť drobnými obratnými stehy malý povlak na polštář. Odložil svoji práci na kolena, když Ember vešel. Halo, řekl a zatřásl hlavou v nespokojené výčitce. Falešný peníz, falešný peníz, už je tu zas. Ech, pojďte, udělám vám šálek kávy. Složil svoji práci s téměř ženskou pečlivostí, vložil ji do malého košíku na šití a začal zháněti a kutiti po pokoji. Měl na nohou střevíce z kobercové látky, trochu veliké pro jeho nohy a při své práci neustále mluvil. Jak dlouho jste byl venku? nějaká nová mrzutost před vámi? Drž ruce své odbraní a okrádání a ústa svá od zlé mluvy, řekl kazatelsky. No, no, ticho. Můj Sokrate, řekl Ember vyčítavě. Ne, ne, ne. Malý mužík zapaloval oheň ze třísek. Nikdo vás nikdy nevinil ze zlého mluvení, jak praví Wild Cloud nikdy jste nečetl tohohle příběhu, či ano? Pak jste přišel o mnoho. Hra o štěstí Denvra Dada, čili siukský král. Vysloví se Sů. Stojí to za čtení. Dnes vyšel 24. sešit. Žvatlal čile dále a jeho žvatlání točilo se okolo zoufale odvážného a malebného heroismu divokého západu. Peter Musk, tak se mužík jmenoval, byl ctitelem hrdinů, nadšencem dobrodružství a vytrvalým čtenářem tohoto druhu romantiky, kterou příliš ukvapení kritikové pohrdlivě odmítají jako krváky. Srovnány za pestrobarvými záclonami halícími přihrádky jeho knihovny byly celé stovky těchto příběhů, z nichž každý přispěl k vytvoření toho ovzduší, v němž Peter Musk žil. A co dělal po celý tento čas můj Pítr? Ptal se Ember. Pítr postavil koflíky s kávou na stůl a usmál se. Stále můj starý život, řekl. Moje studie, moji ptáci, trochu šití. Život plyne velmi hladce pro zničeného muže a skromného studenta života. Usmál se opět, jakoby jakési tajné myšlence. Embr nebyl ani dotčen, ani pobaven zkářstvím malého muže, ale hleděl naň z laskavě účastným zájmem. Pítr byl odjakživa snílkem. Snil o hrdinských činech, jako o zachraňování šedookých slečen z rukou velikých lotrů v salonním úboru. Tito lotři kouřili cigarety a pošklebovali se úzkostem svých obětí. Až přišel Pítr, a jedinou dobře mířenou ranou srazil mizerné ničemi k zemi. Pítr byl vysoký asi 4 stopy 11 palců a trochu stučnělý. Nosil veliké ocelovými kruhy vroubené kulaté brýle a měl falešný zub. Majetek to jenž obyčejně velmi ochromuje každého k boxování náchylného bojechtivce a může rozumně sloužit i jako znamenitá záminka k opatrně moudré nečinnosti v okamžicích, kdy hrdinost horlivě kine svým romantickým prstem. Pítr mimo to choval i ztracené naděje. Vyzbrojen neporušitelným charakterem bral útokem opalisádovaná opevnění a pevnosti za deště šípů. Zasazoval rozstřílené korouhve, plné děr od létajících střel, na rozbitých baštách. A v klidnějších chvílích a v mezidobích těchto hrdinských činů byl mučen pro blaho své vlasti na malých poloválečných výpravách ve střední Africe. A protože byl přirozenou povahou i výchovou velmi pořádným, uvedl co si jako metodu svého zevního žití i do změti svých vnitřních snů. A tak vedl v čele útoku svého mužstva mezi číslem 19 Red Cow Court a rybářským krámem ráno, když si šel koupit rybu k snídani. Byl mučen u kůlu mezi borouk a hříští v Marshallsi, když šel na procházku. Byl nesen do vojenského hrobu uprostřed naříkajícího davu z celého národa na cestě domů a prováděl většinu svých záchran, když skončil svoje pracovní hodiny. Před mnoha lety byl Pítr zřízencem v městském prodejním domě. Byl to ctihodný muž, oddaný zahradničení. Jednoho dne scházeli peníze v pokladníkově stole a podezření padlo na Pítra. Pítr byl jakoby hypnotizován tímto obviněním. Nechal se odvésti na policejní stanici bez nejmenšího protestu. Vyslechl jako ve snách přednes důkazů proti sobě. Velmi krásně se skupené zevní důkazy usvědčujících okolností a odešel z lavice obžalovaných, nejsa si plně vědom, že šedovlasý pán za stolem určil mu šest měsíců tuhé práce klidným, nevzrušeným hlasem. Pítr si odbil čtyři měsíce přisouzeného trestu, když byl objeven pravý zloděj, jenž se pak přiznal i k tomuto předchozímu zločinu. Pítrovi zaměstnavatelé byli zaraženi. Byli to dobří, poctiví křesťanští lidé, a vrchní ředitel společnosti byl, jak potom řekl Pítrovi, tak rozrušen touto věcí, že by byl málem odložil svoji každoroční dovolenou, kterou trávil v Engadínu. Firma učinila pěkný skutek. Dali Pítrovi penzi a Pítr odešel do Borouk, protože měl výstřední názory a k těm patřilo i to, že na něm spočívá skvrna jeho odsouzení. A časem se stal téměř hrdým na svoje jediné dobrodružství. Chlubil se jim i trochu, jak se obávám, a získal si nezaslouženou pověst ve zločineckém světě. Když se procházel nebo šel ulicí za chladných letních večerů, ukazovali si ho jako muže, jenž vyloupil banku, jak se jmenovala, a jako slavného padělatele. Byl velmi vážen ve svém okolí. Jak se vám vedlo? Ember myslil na mužíkovi mnohé láskyhodné vlastnosti, když mu byla položena tato otázka. Já, och, stále tak stejně, Pítře, řekl s úsměvem. Pítr se ohlédl s přehnanými projevy opatrnosti. Změnilo se tam něco, co jsem odtamtud vyšel? Ptal se horlivým šeptem. Myslím, že ústřední síň byla znovu vymalována, řekl Ember vážně. Pítr potřásl nespokojeně hlavou. Myslím, že bych to tam už ani nepoznal, řekl s politováním. Je ředitelova kancelář dosud za síní A? Ember jenom přikývl. Mužík nalil šálek čaje a podal hostu. Pítře, řekl Ember, míchaje pomalu cukr v čaji. Kde mohu být? Tady? Pítrova tvář se rozzářila a otázka zazněla horlivě. Ember přikývl. Jsou za vámi, ano? Ptal se Pítr s tichým, radostným smíchem. Zůstanete zde, můj hochu, a já vás vystrojím nejkrásnějším převlekem, jež jste kdy viděl, licou si a paruku, a propašuji vás dolů k řece a dostaneme vás na loď. Ember se zasmál. Och, Pítře, můj starý přestupníku všech možných zákonů. Ne, nejde o policii. No, no, nehleďte tak smutně, vy člověče bez srdce a citu. Ne. Prchám před zločinci, před skutečnými zlými zločinci, Pítře. Ne před milými dareby, jako jsem já, anebo před oběťmi okolností, jako jste vy, ale před lidmi velmi vysokého kruhu, skutečnými desperády, Pítře horšími nežli Denver Dick, anebo Michiganský Mike, nebo Sam Settler, anebo kterýkoliv z těch statečných hochů, kteří byli dobrými chlapy. Peter zdvihl žalobný prst. Vy jste je zradil a oni vás honí, řekl slavnostně. Přísahali vám pomstu. Ember potřásl hlavou. Ani to ne, naopak, já honím je. A všechno přísahání pomsty bylo na mé straně, ne, můj milý Pítře, já jsem ctnostný Mike. Já jsem velikým detektivem z Bakerovy ulice. Potřebuji, abych mohl někoho hlídat bez mrzutosti, že budou oni hlídat jim ne. Pítru vzájem byl napjat. Jeho oči svítily brýlemi a ruce se mu chvěly vzrušením. Vidím, vidím, pokivoval pruce hlavou. Chcete je uvésti v Niveč? Uvésti v Niveč. To je to slovo, kterého bych užil. Přisvědčil Ember velmi vážně.